Ahoj, já vás zdravím a se vší úctou vám dnes na Štědrý večer přeju veselé Vánoce. Užijte si je pokud možno v klidu a v pohodě. Proto také jsem se dnes i rozhodl, protože mám čas a protože zkrátka mi nebrání nic v tom, abych dnes v takový důležitý den pro skoro každého z nás, ať už jste z Ameriky nebo odkudkoliv, tak jsem se rozhodl dělat stream štědrovečerní, který bude takový chillovací, odpočinkový, vyloženě se opravdu hodící pro tady tenhle ten klidný a rodinný večer. Takže dnes jsem se rozhodl streamovat hru The Hunter Call of the Wild, kterou samozřejmě už streamuju delší dobu, takže budeme, dá se říct, pokračovat v tom, v čem jsme započali, a budeme se snažit samozřejmě i něco v té hře dosáhnout, takže budeme pokračovat ve věcech, které jsme započali. Posledně, pokud si pamatujete, pokud jste viděli můj stream, ať už ze záznamu nebo živě, tak jsme na mapě Puerto Culidas, což je vlastně španělská nová mapa, poměrně nedávno přidaná. A v poslední epizodě se nám podařili ulovit dva zlatí mufloni plus zlatý kozorožec španělský, kterýho jsme si taky v minulé epizodě vystavovali potom ke konci v naší trofejní chatě. No a dneska budeme pokračovat, dneska se budeme snažit taktéž ulovit zase něco zajímavého. Takže já si myslím, že je zbytečné toto okecávat a jdem v tento významný večer pro nás všechny, ať už jsme z jakéhokoliv státu, tak v podstatě všude de facto se nějakým způsobem slaví tyto svátky. Takže já vám přeju, ať se vám dobře při tento večer dobře sleduje. No a dnes opět jako minule budeme pokračovat. Já si musím mrknout, jestli jsem na tom. Ježišmarja, tady u této zbraně nemám vůbec nic. Teď jsem si uvědomil, že nemám u 243. U 243 nemám žádný náboje. Takže si jich koupíme trošku víc, protože tak, to bude stačit. Pak je tady 270, tady mám 18, takže taky si koupíme do foroty, ať máme, a pojďme se, jestli tady ještě něco je, co mi ještě chybí. Ještě tady byl, myslím, ten 7 mm. Toto, mám jich 20, no. 16. A tak koupíme si ještě jeden, 26, tak. Aha, tamhle bylo něco slyšet. Takže se vrhneme. Jo, tamhle něco je, vidím. Jo. Tamhle něco je. Ano. Kozorožec. A trojka. Toto je. Já si mrknu, jestli tam mám spray. Tak. Dáme si spray a jdeme zkusit ulovit tady tohleto hned zprva. Kde vlastně byl? Já jsem se vůbec nepodíval. Nebo podíval, ale nějak jsem to. No, nevím, kde byl. Jo, tamhle je.
už ho vidím. Wow, tady ještě jeden. A bylo jich tam víc, kluko. Tady by myslím měl... Co je zas? Tady by myslím měla být nějaká někde... stopa. Po krvi, ale... Vůbec nevím, kam jsem mířil. Jo, tady už to mám. Jo, tady je. Stříbrňák. No, hochu, pěkně velký zbyl. Pěkný rohy. 34. Pěkný. Je, hele, muflon. Trojka, no. Tak ten bude vír, to bude stříbrňáček. Toho nebude nic, tak jako nějaký velikampa nebude asi nejspíš. Tamhle ještě utíkají, jak mě můžou vidět. Tamhle si lehl. Kolik je to metrů? Já jsem se zapomněl zase podívat. 90 metrů. Tak možná, že by ho mohl zkusit na 90 metrů trefit. Jo. Mám takový tušení, že jsme ho dostali. Jo, jo, máme ho. Ano.
stříbrňák. Srdce, tak měl jasný. No, moc hezky. 49 kilo. No, hochu, taky jsi mě potěšil. Ale tamhle byl ho vidět, teďka jsem... No, tak to bylo... Pomoc. Kde to vlastně jsme? Já už vím. Já furt se chci dostat tady nahoru na tu. Tak asi zřejmě budeme muset jít tudy, ma. Cože? The Iberian wolf is the reserve's apex predator and is useful in the control of wild boar populations. This doesn't mean that the farmers like having them here. Vlk iberský, tak už máme vlka tady. No. Tak tohle je celkem překvapení, iberský vlk hned. Ne takhle z začátku. Mám jednoho muflona, jednoho kozorožce, takže nějaký ten vlk by se i hodil, možná.
Ahoj, čau, odhalova. Pro dnešek uloven... Ježišimaria. Kozorožec. A... muflon. Zatím... jako oba dva samci, byli stříbrní, ale... tohle, ale narazili jsme na stopy vlka. Byl někde tamhle dolů, byl sice sám, ale... já potřebuju se dostat tam nahoru, na te, tam tady je jezero, tady se nedá projít a tady je taková cesta tady nahoru. Tady na cestu se dá tady po té stezce projít takhle až nahoru a tady se nám to potom zase otevře. Takže, to, takže vlk iberský, sice jsme ho viděli jenom stopy, ale přesto jako ještě jsem neviděl ani jak vypadá, jestli jako má srst a tak. No bude to asi normální vlk, pravděpodobně nějaký zbarvený jinak. No, uvidíme. No, viděl jsem tam nějaký stádo kozorožců ještě, ale vzhledem k tomu, že tady ty kozorožci jsou čtyři druhy, tak nechápu, proč se nám tady pořád spawnuje ten jeden ten druh, předtím tady ještě mají být další tři. Takže jsem zvědavý, jestli narazíme i na nějakého jiného kozorožce než toho španělského, který ho tady mají. Mají tady být ten iberský, španělský, ještě další dva by tam měly být. Toho muflona, toho už jsme zabili minule, ten měl, ty byli docela pěkní, oba dva byli zlatí, pokud si pamatujete. A nazdar, Lukáš, už se stali dlouho. Dlouho se znekoukal, no, nová mapa Puerto Colidas, jsou tady čtyři druhy kozorožců, pak je tady vlk iberský, pak je tady srnec, jelen a prase divoké a pak je tady čtyři druhy kozorožce. Španělský, iberský a ještě nějaký dva. A dneska už jsem toho španělského ulovil jednoho, byl stříbrnej a ještě jsem ulovil muflona. Ještě je tu muflon, muflon iberský. A hele, tamhle. Tadyhle. Oh, pětka! Diamant! Tak tohle bude... ty vado. Tak tohle je hoch, diamant. Tak tenhle ten je diamant, ty vole. Hochu, kdyby stál na místě, tak tě mám. Jo, já jsem ho dostal, jo, to chcete říct. Ne, nedostal. Nedostal jsem ho, to sráči. Ježišmarja. Šmejde jeden, ty vole. Zastav se. Kde seš? Tyjo, támhle! Jak tady skáčou, ty vole. Ty... jo, jo! Jo, toho jsme zabili, tady toho jednoho. A pojď, no já vám nic dělat nebudu, ale tady mašeho... strejdu jsem za... oh. Tak tohle bude zajímavé. Stříb... sakra. Tak to mě sere, ty vado. Kozorožec špaň... ale ten by byl diamant. To už vidím, 192,4. Mrzí mě ten bonus za rychlé zabití 0. Kdybych ho měl za 0, tak jsme ho dali. Pravé skóre, no. Délka rohu 90 cm, hezky. Tak toho jsme mohli, tak ten by mohl být možná zlatý, možná diamantový, nevím. Teď momentálně nemám čas. Tak. No škoda, té nuly, no. Zhodnu tě, tata.
mapu nemůžete znát. Tu mapu nemůžete znát, protože je nová. Protože je nová. Puerto Colidas. Španělská. Je to ve Španělsku. A něco tady je. Já jsem si ji pořídil hned po tím, co byla vydaná. Počkej, tamhle se mi zdá, jak kdybych tady něco viděl, ale... Ne, nic tady není. Já myslel, že tam něco stojí tady. Ne. Na nic, ale něco tady bude. Kozorožec, zase opět. Ale samice. Takže ta vůbec. Tak počkej, kam my to půjdeme? Jo, my musíme jít tadyhle. My musíme jít tadyhle, tady nahoru chci jít totiž. Takže tady dám nácestní bod. To je tam, já vím, že bych mohl jít klidně tam, ale když je tady ta krásná cesta. A zase se zašprajcovat někde mezi těma kamenama, no, tak to zrovna nechci. No, snad se nám třeba povede i toho vlka třeba zabít. Vlka iberského, to bude asi zase nějaký jiný vlk než normálně klasický bude. A hele, tady něco je. Tamhle jsou stopy, ježiš, tady toho je, co se tady... No. Narušená vegetace. Jo, to je ta koza tady. Horská, nebo co to mělo být. Kdyby narušená vegetace. Jo, to je ta... To je ta... Ta samice, tady toho kozorožce. Jo. Vlastně samici kozorožce můžu zabíjet taky, protože ona má rohy vlastně taky. Sice malý, ale má. Tady zase nic není, tyma. Jo, my půjdeme tady takhle oklikou, tady takhle nahoru, tam. Jo, to vede takhle na toho hřebenovka, jo. To je zajímavý. Tady zase něco ještě jiného koukám. Zase kozorožec. Já tě chápu, ale dá se říci, že nějaký větší pokroky v téhle hře jsem neměl, diamant žádnej nebyl, většinou to byli zlaťáci. Minule jsem třeba z těch zlaťáků ulovil dva, tuším, že dva muflony zlatý, hned zprva. Ale myslím, že to bylo až v pozdější fázi hry, že to nebylo v první hodině, ale že to bylo, myslím, v druhé, mezi druhou a třetí hodinou. Já jsem vysílal minulé 3 hodiny zhruba, nebo 2,5, 2 a 3/4. Jak když je ten speciál, tak jsem to udělal trošku speciálně víc. Pak máme nějaký kozorožce, ty vole. Kdyby tady žádný nebyl. No, kozorožce zlatýho už jsem tu taky chytl. A velice málo mu zbývalo do diamantového ocenění. To znamená, měl 916 bodů, tuším, mám dojem. A scházelo takových... No, říkám, 80 nebo 90 bodů scházelo a byl to diamant. No, tak jako...
Takže bylo to docela škoda. Já jsem si až potom, až když jsem v té chatě dával tu trofej, tak jsem si všiml těch bodů, že to má 900 bodů. Já vůbec nevěděl, že já to počítal tak 850, že to má, on měl 916. Takže jsem byl docela překvapený, říkám, stačilo, říkám 80 nebo 90 bodů a měl to, byl by to diamant, no tak bylo to škoda. Jo. Jo, a pak ještě krom tady na té mapě ještě jsou zající polní ještě taky. A jo, a ti vlci vlastně. Zajíc polní to ještě je taky. Ne, tady v těch vyšších polohách. Zajíc polní, ten je spíš tamhle v těch nížinách a tak dále. Ale těch zajíců jsem tady už na prvním díle tuším ulovil 14. Takže jsem si dal od těch zajíců tak trošku po, jako klid. Po. Protože 14 zajíců za jednu hru, to bylo docela dost velký teda. Očista. Králíčí očista, no. Takže asi tak. Takže se chvíličku projdeme tamhle. Půjdeme nahoru na tu rozhlednu, uvidíme co tam je. Pak se jdeme dolů a zkusíme tedy něco ulovit zase ještě dalšího. Dneska jsme teda dali toho muflona. A ještě to kozorožce, takže teda dva kozorožce už, vlastně dva. Dva kozorožce, jedno muflona, no tak jako uvidíme. To je pěkný stejně. Co je to tamhle vzadu? 320, co to tam je? Jo, to je to zajímavé místo, jo, tamhle nahoře, to bude něco... To bude něco spojeného s tou hrou, už to vidím. No jo, no já vím, jako říkám, byl ten taky na ně za něho rád, jako jo. Ale víš, chtěl bych jednou mít radost z toho diamantu, no ještě zas. Když jsem měl toho diamantového srnce, tak... A ty karibu vlastně čtyři diamantový, tak to bylo vlastně, to byly vlastně jediný diamanty, který jsem kdy za svůj... A hele, tady něco je. Co pak to je? To byl kozorožci určitě, anebo muflon. Muflon. Aha. No pozor, samec jo. Počkat. Co to tam? Jsou zase šutry. Tady ty někdy na ty vzdálenější předměty se člověk musí víc zaměřit, protože to občas vypadá jako ta zvěř samotná, ale je to tohle. Počkej. Kde pak máš bobky, ať ukážeš teda, jak jsi tady byl dlouho. Tak. Velmi čerstvé. Tak Hošík tady byl před nějakou dobou. Hošík tu byl, ale jedná se o to, kam šel. Počkat. Tady to takhle, no, se namračí takhle. No, není. Ale počkej, tady jich bylo nějak moc, koukám, že tady je hodně stop. Počkat, takže jdeme se podívat. Skoro 60 kilo. Ten pak šel tady. Akorát jediný, co mě tady trošku zamrzelo, je, že nedali pro toho muflona a pro tady ty kozorožce nedali vábničky. No. Takže v podstatě jediný, co nepřidali na novou mapu, že tam přidali nový zvířata, ale nepřidali tam vlastně vábničky, aby si je mohl lépe přivábit. Takže
podstatě to je jediná možná nevýhoda, co tady udělali, ale asi bohužel to má asi nějaký svůj smysl. A já tady nic nevidím, ale... Počkej, kam toto bylo? Kam šel, kam on šel? Má to vůbec cenu ho sledovat? Asi má, nebo nemá, já nevím. Bla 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 bla. Chcete říct, že tady teďka zrovna nic nebude, jo? Co je to tady? Tady jsou samice šly. Muflonky, takzvaně. Ale i ty samice, koukám, se počítají jako trofej, protože mají rohy. Jinak... Jinak jsem vlastně posledně jsem tady měl takové stejně jako vždycky předtím jsem měl tady takové to zoologické okénko, povídali jsme si tady o kozorožcích, nebo teda o kozorožci iberském, který tady byl vlastně přidaný. Neboli taky kozorožec iberský, nebo taky spíš španělský se mu říkal. Je to vlastně, dá se říci, taková divoká koza, horská. A mám takový tušení, že si pamatuju od minula, že existuje, nebo existoval nějaký druh kozorožce, který už je vyhynulý, který ho vlastně lidstvo vyhubilo před nějakou dobou, nevím, jak je to dlouho, ale vím, že jak jsem to tam minule četl, takže si... Že si pamatuju, že tam, že existoval druh kozorožce, který už dnes je braný jako vyhynulej, takže... Kvůli... Aha, kozorožec španělský, tady to máme. 7 jich tady bylo, aha. No, to je zajímavé. A tak jsem si právě řekl, že... Dneska bych to mohl... pojmout způsobem. Dneska bych zase mohl něco málo o muflonovi třeba, protože muflon, ať už je iberský, nebo obecný, nebo jakýkoliv jiný, tak já podle mě ti mufloni v podstatě, dá se říci, vypadají úplně stejně, ať už žijou... Co to bylo tam? Ať už žijou u nás nebo ve Španělsku, to je úplně jedno, já bych řekl, že je to jeden na ten týž druh, akorát se jinak jmenujou. To je jinak všechno. Takže asi tak. Tak já se tady projdu. Jinak vlastně... Co se týká druhů, tak vlastně kozorožec je vlastně ta divoká horská koza. A muflon je vlastně ovce, dá se říci. Takže vlastně to, co jsme dneska zabili, toho muflona, tak to byl takzvaný mufloní beran. Protože u ovcí se samozřejmě samec jmenuje beran a u koz kozel. Takže toho samce, kterého jsme dneska zabili, nebo ty dva samce, které jsme zabili, tak to byly oba dva kozlové. Ale kozu, samici taky můžeme zabít. Protože myslím jako jediný tady z těch lovených druhů má, všim, že mám dojem, rohy. I ta samice, takže když zabiješ samici, tak se ti počítá trofej i za samici. Ale samozřejmě samec má větší, pochopitelně, ale za samici můžeš, myslím, stříbrnou dostat taky, ale mám dojem. Nevím, no, já jsem samici ještě nezkoušel, takže nemám tušení, jestli jde. Takže asi takhle. Nevím, kde je, já říkám. Tam jsme viděli, náhodou si přišel v okamžiku, kdy jsem tamhle uviděl toho krásného kozla. Samce. A
Tak já se plám tady nahoru. Mezitím si samozřejmě najdu... Jsou ty rozhledny udělané trošku jinak než v klasickém, na té klasické mapě. Tady jsou to v takových kamenných věžích udělané. Tak. Tak se podíváme. Se nám otevřela. A hele, tady máme stanici, koukám. A tady je něco. Že by to byl posed, možná asi jo. Nevím. Počkej, odebrat. Že bychom se šli podívat tadyhle na tu stanici a zabrali si ji. Tak. No, ta mapa je taková menší než... No, ale i tak je docela dost velká, jako naproti, oproti těm novým mapám, které byly, tak si myslím, že je docela jako i tak velká. Tak. Tak, tady se můžeme podat zhora. Kde jsou, tyjo. Tyvaro, to je rozhled, tyjo. Se ještě podívám tady. Tyvaro, tomu říkám. Je paráda. Počkat. A tady mám vlastně zabraný tady ten domeček tady. Ale mohl jsem... Jo, já jsem byl i tady, jo. Aha. Jo, já jsem byl tady, jo, já už vím, já jsem byl vlastně tady pod tím. No můžu ještě zkusit... Můžu ještě zkusit jít sem. Tady to bude takové jednodušší. A jít na tu opačnou stranu. A nebo potom do nížiny zastřílet si pár jelenů nějakých. Tady jsem zabil toho prvního dneska, tady to bylo někde. Myslím, že tady myslím, že byli někde. Jo, tamhle jsou, už je vidím. Jo, jo. Oh, čtyřka, zlatý, to vypadá. Trojka, co tamhle ten vzadu? Oh, tamhle je vlk! Vlk! Oh, vlk iberský. Samé sedmička, ty vado, ten by byl zlatý. Se obávám. Ten by byl zlatý. Kam jde, ty vado, až? Ten by byl zlatý, se obávám. To je sedmička. No, sedmička, no asi by byl zlatý, patrně, asi jo. Asi by byl zlatý. Ale tohle. Já jsem se zase nevzal tu vábničku určitě. Na vlky. Teď nevím. Vlk obecný mám, ty vado, mám vábničku na vlky, ale teď se...
se obávám, že mě neslyšel stejně ani. Takže počkej, já si ulovím tamhle, tam byla čtyřka kozorožec. Tak ten by mohl možná něco mít, něco lepšího. Počkej, kde byli ti kozorožci, kde jsem je viděl? Ještě se musím pohledat jednou. Jo, tady je. Raz, dva, tři, čtyři jsou tady. Jo, jo. Tak to... Ježišmar, ne! Samozřejmě... A, dobrý, výborně. Super, takže čtyřka. Jo, dvě čtyřky jsou tady, trojka a trojka. Jo. No. A tamhle je vlastně ještě jeden. Čtyřka. Ještě další. Tak tohle by možná i vyšlo. Počkat, já se zkusím přiblížit a zkusím jednoho trefit. Teď zase nevidím, kde jsou. Jo, tady je ten jeden. Jo, jo, tady jsou. Takže o tom samozřejmě až později, o ty muflonovi, ale nejprve dneska musíme hlavní věc ulovit dalšího kozorožce. Kde zase si děláte srandu, to jsem ho zase... To oni zase jdou pryč, jo, to chcete říct. Tady ten je malej, to je ten, ale kde jsou ti ostatní? Tady byli přece ještě ti dva, kde byli ti dva? Ty čtyřky, ty vole. Tak chcete říct, že jsem zase o to přišel, jo. Hej, kde jsou? To už jsou zase v tahu, jo. Ježišmarja, ty jo. Jo, tady je trojka, to je ten... A... Kde jsou ti dva, ty čtyřky, sakra, kam zmizli? Ježiš. To mi chcete říct, že mi tady zůstal tady ten chcípák, jo. Ježišmarja, já jsem tady měl takový krásný tyhle. Jo, oni jsou... Hele, muflon. Trojka. Samice, dvě s ním jdou. No jo. Vábení. Takže to mi chcete jako říct, že tady na mě zůstal jenom tady ten trojkový chcípák. Ne, jo, ta, jo, oni jsou tamhle, prosím. O, 240 metrů, to je strašně daleko. To je jako... Ty vado, tak to je tak, to je hezký. Neskutečné. Jo, tamhle jsou. No, tak bak, no. Tadyhle je další. Tamhle je trojka. A něco tady za mnou jde. Jo,
Trojka kozorož, že zase další, jo. Tamhle ještě jeden. Tyčinek. Vábení muflon. A to si děláte srandu. Ta čtyřka je pořád tam, ale ten je moc daleko, sakra. Takový rohy, ty vado. Já se tím, že se vůbec projde mezi těma stromama, ty jo. Ty on mě zmizel, i tam ten jeden, jo. Co? Aha, tady je. Kozel. Kozel ze Španělska. Já budu muset asi pitstout i tady tohohle toho. Tam nahoře byli taky, ale nic jiného nezbývá. Tyjo. Muflon tady ještě byl dokonce. Jadu blbě. Bych měl jít spíš tady. Ne? Kde je to? Teď jsem ho ztratil teda. Ježišmarja. Už zase tady není, jo. Počkej, jdu správně, protože je někde tamhle. Ty vado. Tady je tak blbě vidět, ty vado. Viděli jsme vlka, to je výborný. To mě... To je perfekto. Ale kde je ten... Ta koza? Sakra. Nebo spíš kozel. To je jako on už je pryč, jo, chcete říct. Asi jo, ty. To chcete... Jo, on je... Ježíš, no jasně, tak on si mě všimne ještě. Tch, mrzák. Ach jo. A to mám muset projít. Ty vado, to snad není pravda. Tamhle až. Jsem tady někde viděl pochodovat ještě tady někde v tom srázu. Ale evidentně jsou všichni pryč. No, to jsem si to teda... Ach jo. Vlk sedmička, ty vado. A to musím proběhnout. Jo, tamhle je.
tady ještě podívám, jestli tady není ještě někde. Já stojím tady u stopy vlastně. Hej, to už zmizela i tam ten jeden, jo. Tak kde je, kde jsou? Tady budou někde ti mufloni, ale... Ježišmarja, že by byl takovej to... Ale to docela... Tady ta mapa je docela, není to nic jednoduchýho prostě. Rožec. Kozorožec. Kde jsou ty mufloni, sakra? Tady byly tři. To zase všichni vtahu? Asi jo. Kam zmizli ty ty mufloni, ty vole, to zas utekli. O, vejš už sis nemohl vylíst, opravdu. Vejš už si nemohl vylíst, opravdu. O, čtyřka, ty vole, 400 metrů, no. Ty vole, tam jich je teda. Tamhle další. Jasně, hoši, vy si vylezete na to nejvyšší, ano. Samice, máš tam dvojka, ten je malej, tak toho nechci. Samice, toho nechci. No, tak oni si vylezli až tam nahoru, no, tak jak potom mám něco ulovit, když... Když to přede mnou vyleze tamhle o 50 metrů, vejš, tak jak to mám asi tak udělat? To je teda opravdu. To je samice. Tamhle ten. Hele. Ta už jde dolů. Ne, nejde dolů. Tady ten, tady ta. Tahle to není. Kde je ten samec? Tamhle je. No, ten samec tamhle. Ten by bodnul. A nebo spíš tento, jak tam stojí na jeden kilometr, ty vado. Jistě, že já budu střílet na kilometr. Na kilometr. Ještě veš si vylez to opravdu nemohl, hochu. Já se musím zmačit, protože to přece není možné. Tak co, už je to furt jeden kilometr, to si děláte srandu. To se mám vlíst až pod tu skálu a zabít ho ty vole. To je blbost, to nemůže být jeden kilometr, přece tohle.
Zlatá! No výborně, zlatý kozorožec. No super. Další zlaťáček. Já jsem si to myslel, že bude zlatý, protože to byla čtyřka. Toho posledního, co jsme dostali předtím, to byla myslím trojka, takže jsem neočekával, ale ty vole, ten máte, ale... Já se divím, že s tím vůbec projde mezi stromama, ty vole. Délka 72, tam ten, co jsme zabili minule, tak ten, kdyby ho bejval dobře trefil, tak ten byl možná... Kolik měl bodů, ani nevím, tady bez toho. 72, hezký. Tak si ho uložíme, výborně. Takže další zlatý kozorožec přibude do našího, do naší sbírky zvířat. No, 10 jich tady bylo, ty vado. Deset jich tu bylo. A hele, tamhle, hele, oni se ještě vracejí, tyjo, to snad není pravda. Tady je jedna. Že by se vracela sama, jo. Ne, tady je další čtyřka, další zlatý. Tak pojď k pánovi, pojď. Pojď. Tak pojď k pánovi. No to byl on tady tenhle ten. To byl myslím on, mám takový tuším. Ještě si ho musím označit, já bohužel se v tom začínám ztrácet. Tento je čtyřka, dobrý. Dostal. Ale nevím jak moc. Dostal a nevím jak moc. Šups. To slezem. A budu doufat, no budu doufat, že se nerozmáznu tady. Teď ho najít, jestli jsem ho, ale dostal určitě, ale... Počkat, já se musím mrknout na mapu. Jo, to je tam ten první, to je na té nahoře, co jsme ho... Tohle, co jsme ho zavřeli. Ale nevím, proč je to furt označený, možná... Tady musel někde vejít. Počkat, tady. To jako, to si děláte srandu. To jako... Jsem ho zase dostal jenom trochu, jo. Ježišmarja. Počkat, tady ty stopy nějak nesouhlasej. To je ta... No počkat. Tady to, no, tady to bude, teď bude zas laborování nad tím najít ty stopy, protože jsem ho zas... Ale toto ne, no, tak teď je jedna stopa přes druhou, no. To vůbec on. Toto byl on. Tak se tady otočil zas. Ty vole, no tak to.
A určitě jsem ho trefil, ale asi ne nějak zvlášť. Zase fail opět. No jo, zase tady těch zvířat bylo hodně. No jak pokaždý vždycky, když je těch zvířat víc a má to člověk najít potom, tak to trvá díl, no. To je on, ale teď pokus. Ale teď tady nemá žádnou krev? To jsem ho jako nedostal, ale tamhle co si je. Jo. Hochu. Já vím, že jste tam. To se na toho. Jo. Ukáž? Jo, je mrtvej, na jednu ránu jsem ho dal, dobrý, super. Smrade. Tak tenhle ten už si moc nezaběhá. No to hele, jako já, jako můžeš. Ale říkám, nejlepší je si přikoupit všechny ty mapy, všechny ty rezervace a pokud možná všechny ty DLCčka, které k tomu jsou, protože tam jsou přibylý nový zbraně nějaký, je tam spousta věcí a jako je to docela zajímavé, v každé rezervaci teda jsou nějaký zvířata jiný a další a já jsem, no tak ten nebude moc dobrý, ukáž. Stříbrňák, no jo. Tak. Takže to nebyl ten, kterýho jsme trefili. Tak to nebyl on. Ne. Ježiš! Ty mrzáku, ty vole. Jo! Druhej dostal. Já ti dám dva za sebou. Ty budeš utíkat přede mnou. Jo, dostal kritický zásah, ano. Jo. Tak ještě jeden bude, jo, teda, dobře. Stříbrňák. Ale toto... To se mi... No, ona je to trojka. Ona je to trojka, ale ty rohy jsou velký teda jako. Ty rohy jsou sakra velký teda, ale se divím, 134,5. Ale je to stříbrňák, zas, yes, nemáme 100%, zase jsme ho nezabili na jednu ránu. Škoda ho. Nová úroveň. No, tak tomu se... Hele, tamhle... A, oh, tak ty ne... Oh, tak ty neutečeš, hochu. Ty parchante, ty vole. No, tak, korekce ovcí. Nebo kos, teda spíš. Jo, mrtvé, jo. Mrzáčku, vole, co jsi smyslel? Že utečeš přede mnou. Tak, další tři kozorožce během 5 minut. Výborně, to už se mi dlouho nestalo. No, jasně, kritický zásah, neměl šanci vůbec. Stříbrňák, další jako jo. Hej, kolik těch kozorožců stříbrných bude, jo, ono je vlastně dneska ty Vánoce, to je taková barva stříbrná, tak asi zřejmě mi bylo souzeno pouze stříbrné kozorožce, no.
1027, tak koukám, že nám to, že nám tady hodně vydělalo. Ukládat ho nebudem, protože není zlatý, jo, tak výborně. Tak. A udělám, ještě vám ukážu, tady potom, tady jsou potom hezký ty, ty pláně tady na ty zajíce, takže ještě možná se půjdeme pojat tady. Já odcestuju sem níž, vyspíme se a zkusím ještě ulovit nějaký zajíce možná. Vyspíme se nejprve v chaloupce, tady krásné chaloupce. Takové tady nádherné. Tady máme sporák. Máme krásnou kuchyňku. Tady máme kamínka, máme tady dřevo. Já si myslím, že docela dobrý. Tak odpočineme si. Tak, 5:30. Tak. Já si ještě tady dobiju asi nějaký náboje, protože jsem tady teďka hodně vystřílel. Tak. Tak tady v té kukuři, nebo v té slunečnici by měly být zajíci. Tuším, že mám dojem, tady jsem jich zabil asi 14. Počkat, takže tady se pojám. Tady půjdeme i objevit, podíváme se tady dál, pač tady jsou, koukám, dvě stanice, o kterých já vůbec nemám tohle, takže bychom to tady mohli i v té nížině projít. Takže já si tadyhle vezmu brokovnici. A kdyby tady náhodou byl zajíc. Ale budou tady prasátka. Ty mám, máš jenom, jo, a ty máš DL, já mám skoro všechny ty DLCčka, já mám kromě těch 4 kolek, které tam jsou. A hele, tamhle něco vidím. Ne, nic tam nevidím, protože to je nějaký kmen tady. Takhle to na dálku vypadalo, že tam něco opravdu bylo. Ježiš, tady ty, toto vřezoviště, to mám rád. Je krásný, tady vřez. Je fakt krás, to se fakt povedlo tady tohle. Asi by to šlo, ale jak říkám, byl by to docela jako, ukáž, co to je, zajíc, jo, zajíc. Tak budou někde tady. No to je moc velká sranda, člověče, zajíce budu strefovat 1 metr, tyjo. Co to je? Je to něco? Není. Tady některé ty útvary se zdají, jako kdyby to byla nějaká zvěř nebo něco. Co pak je tady ta nějaká louka? Ježiši Kriste, tady bude louka nějaká velká. A
Tady jsem ještě nebyl. Tak na těch velkých nížinejch. To je krásný. Tady to mají fakt pěkně udělaný. Jež. No tady jsem vůbec nebyl. Tady teda vůbec nebyl určitě. Šutry, ty vado. Tady jsem určitě nebyl. Ale nikde ani po žádném zvířátku, nikde nic. Tamhle kozorožci skáčou, tyva. Jeden za druhým a já tady mám problém najít srnce, tyva. Jo, já jdu na opačnou stranu, já jsem měl jít tamhle. A jdu blbě. Takový teda nápady tě napadají. Brokovnicí zde 2 metrů, vole, no, zajíce, no. Teda. To jsou úvahy, fakt. A to si míru milovnej člověk, tyhle. Brokovnicí. Tady to bude v těch polích, to bude teda docela rychle něco hledat. Ale! Prasátko, jo. Tak tam někde v těch slunečnicích se rochtají prasátka, jo. Asi to obejdu. Ty vole. Jenom si, člověk si přečte tady tu tvoji větu, ty vado. A, pán, co to je, ukáž? A jo, je tady prasátko. Ano. Jo, jo. Varovné volání. Počkej, jak o mě můžeš vědět ty? Já ho tady nikde nevidím. Oni jsou někde buď vevnitř. A já ho nevidím. Varovné volání, ty vole. Vepř. Jak to o rychlou smrt tady vůbec nejde, hele. Je to brutálním způsobem udělané. A to se nedělo. Počkej, právě teď, kde? Tak jeden zajíc tady je. Někde. Ale jde o to, kde. Aha. A přece jenom tady v těch polích prasátka jsou. Ježiš, tady je zvířat, jo. Co se to tady děje? Další samec, vole. Jasně. Jen to, ať ta hra tam na mě zkouší, jo. A kde já mám tady v tomhletom poli hledat tvoje prase, jo. Když tam neví... Aha. Srnec! Super, výborně, to potřebujeme.
pojď. No, to je pravda. Tak pojď. Srnec, ty no já. A já ho vůbec neviděl, kde byl. On byl schovaný tam v té slunečnici, ty jo. Jo, tamhle je, já jsem ho tam teďka viděl. Tamhle teďka zmizel v peč. Jo, ale to je samice, ale... No, tak hochu, ale... To byl samec a já potřebuji samce. Tebe zrovna nepotřebuji. Vlasy suchý, ale jo. Ty prosím. Srnec, máme ho. Brňák. Tak já jdu spát, Romane, ahoj. Tak, ty jsi říkal, že to nejde, tak ti to ukazuju, že to jde. Dívej, mám přímo srdce na komoru, jsem ho trefil. Ten se netrápil ani chvilku. Žádná do hlavy. Vzdálenost 36 metrů, takhle krásně na komoru. A dal jsem mu. Krásně na srdce. Žádný jiný orgán to neodnesu. Vidíš to tady sám. Prostě čistě na srdce, když vím, kde je to srdce, kde se nalízá, kde to je, tak to... Ale byla to dvojka, je to škoda, možná kdyby byla trojka, tak jako trojka by mu udělala větší radost, ale... Dobře, no. 744 schází... 50... Možná 60 bodů a byl by zlatý, no. Něco málo. A tak taky udělal radost. Tamhle co si bylo? Jo, já se musím přebít. Jsem zapomněl, tyjo, já na to vždycky zapomenu na to přebíjení. No, to víš, já to praktikuju tímhle tím způsobem, protože vím, že když trefíš komoru přesně, tak jako to zvíře nemá prakticky ani potuchy, co se stalo a padne prakticky hned okamžitě, jak dá ránu. Tamhle co si bylo, ale nevím co. Nevím, musím se tam podívat, co to bude. Mohl by to být i jelen, ale nejsem přesvědčený o tom, že mám takovou kliku, abych
dostali Jelena už dneska, takže... Jako na této mapě, protože na této mapě jsem Jelena ještě nedostal. Wow, tady je krásný pole. Tady by možná něco mohlo být, ale není tomu vždycky tak. Nic tu nevidím. Koukám, že tady nic není, ale odsaď tady něco znělo, já nevím co. Jo, zajíc! Aha, hele! Zajíčci! Podívejme se na zajíčky! Podívejme se na zajíčky! Ale jde vítr, to jsem... je špatný. Mám vítr přímo jejich směrem, to znamená, já budu muset to nějak obejít a budu to muset prdnout. Budu jim to muset prdnout trošku někde jinde. Jo. Jsou tam i ježiš, tady jsou jenom dva zajíci, jo. No, tak můžu být rád, ale je to jednička, ty vole. Co kdyby byl zlatý zajíc, ty vole, tentokrát. Ale furt jsme z toho směru, kam nechci, ty vole. Jasně, já asi vím, chtěl bys zabít oba dva, že? Ty bys chtěl, abych zabil oba, ale bohužel v tomhletom ti sloužit nebudu, protože já tuhletu hru hraju způsobem tak napůl tím způsobem, že si zaplatíš prostě v nějaké rezervaci lov a odstřel určitýho druhu od jednoho zvířete a pak to hrajou taky způsobem napůl ještě s křížený s naší myslivostí, to znamená vybírám jenom určitý druhy nebo určitý prostě zvířata, které jsou potřeba na odstřel a ten samec toho zajíce vypadá, že by mohl do kytek. Tady je. 25 metrů, jo. A tamhle je ta samice. Jo. No, mohl by se zastavit hoch, ale...
Sakra, ta samice do prdele tady vedle. On spíš... Bronzák. Sakra. 2,64, no tak to je nic moc teda. Ježíš Maria. Tak to jsem trefil toho nejubožejšího, co tu mohl být. Ty seš taky... Jak tě tady toto vůbec může napadnout, ty jo? Tak se pám, jestli tady ještě někdo je. Takže jednoho zajíce ten byl ubohej poměrně, jako to mě až mě to mrzelo. Slyším, že se ta samice vrací. Ale nevím, kde je. Vůbec ji nevidím. Slyším ji, ale nevím, kde je. Jo, tamhle je, už je vidím. Tak pojď, mi tě líto. Se přiznám. Stříbrná, no, tak ta už stála za to. 4 kila měla. Tak to jsem si mohl rovnou vybrat jít teda radši. To jsem si teda mohl vybrat radši lepší teda. No to je hodně špatná smrt, uhoření ano. Ale jak si můžeš prohlídnout, takhle dostala brokama do ucha, všude možný. Takže dva zajíce bychom měli oba, já si myslím, že už tady stejně nikdo jiný nebude. Nebo jestli jo? Ne. Prase. Kaneček. Velmi staré, no, tak to naprosto zbytečně, abych vůbec na něj chodil. Tak, kde to jsme? Můžeme se vlastně vrátit tak na tu cestu a jít dál. Přece jenom... Už. No, však počkej, já ti ještě vrátím... chuť hrát tady tuto hru. Však uvidíš. Ještě mě budeš děkovat za to, že se na moje streamy koukal. Ještě uvidíš. A srnec.
Nebo spíš srna. Tak, co je tady toto? To je ten kameček, jo. Ne, to je bachyňka. Ježíš, tak tady bych měl hledat prasata, jo, tady v tomhle tom. No to si dělat, ježišmarja, v tomhle tom já mám hledat prasata, jo. No, tak to bude teda, to bude teprve šušňačka, tyjo. Kozorožců jsme si užili do sytosti a teď jsme v nížině a budeme muset tady v tom zeleném pekle hledat prasátka, tyjo. No. Já tady žádný nevidím. Budeš ještě děkovat. Děkovat za to, že se na to se mnou koukal. Nebo že se na to u mě koukal takhle. Budeš ještě děkovat. Jo. To zase se to prase vracelo tady, jo. Tady nic není vidět, počkej, tak já si tady vylezu nahoru úplně. A zkusím se tady mrknouti, jestli tady něco neuvidím. Jestli neuvidím další zajíce třeba. Ale jo, hele. Jednička, jo, je tam. Jsou tady další. Hele, dokonce tři tady tentokrát jsou. Protože mě to nezabírá. 135 metrů. Čekej. Tak. Zajíčci. Už si pro vás jdu. Ale u těch zajíců člověk nikdy neví, jaká to bude hodnocení, protože nevždycky poznáš z první úrovně toho zvířete, jestli je zlatý nebo to. No, tak možná, že dvojka by ten zajíc být mohl, ale uvidíme, zkusíme to. Takže dva zajíce jsme dali, teď jsou tady tři. Tak buď je zabijeme všechny, pokud to půjde. Bez tak jsou rozmnožený už. Tak i tak dost. Začíná mi nějaký sebevražedný sklony, ty vado. Nebo spíš lovecký sklony, teda. No sice přímo myslivec nejsem, ale jak říkám. To je on. Ale ještě tady byly další dvě. Kde jsou ty dva? Ty samice kam zmizly? Jo, tady jsou. Tento mě zajímá. Tam je ještě jeden, vidím. Ježiš, oni jsou... Ježiš, kolik jich tu je. Já se musím pojat, člověče.
Jo, to je tady ten jeden. Aha. Stříbrnej, no, tak ten už za to stál. Ten už za to stál. Ten už za to stál. 3,6. Druh trofeje u zajíců je váha, takže čím vlastně víc váží ten zajíc, tím má lepší ohodnocení. Tenhle měl 4 kila skoro, no, tak neměl málo. Tak. Čtyři, takže už jsou jenom tři teď. Oni se sem za chvilku vrátí stejně. A co? Počkat, tam, jestli ho nevidím, já mám dojem, že tamhle vzadu. Jo. Další samec. Haha. Samec a samice. Takže přece jenom byli tady. Takže máme zatím tři zajíce. A nějakých minimálně čtyři kozorožce, takže docela to bylo samozřejmě. Ale vlci. Tady někde odsaď to zní. No, tak to abych se bál. Nebo když tamhle. Tady odsaď, že bychom se tam šli pohádat a zabili vlka dneska. Samec, jo, on je tam ještě jeden, pozor. Jo, to jsou ti tři tam. Ale já nevím, co je... Tak matu. Jo, to je on. Ježiši Kriste. Počkej, to je samice. Tohle potřebuji. Jednička, jednička. Jsou všechny jedničky, takže... Bohužel nepoznám. Která je lepší. A tím hejbe tím čumáčkem. Odrval. Sakra.
Kde je ten samec, tyjo, to si děláte srandu. Já potřebuji ten samec. Ježišmarja, tam chodí. Co to? Jo, on je tamhle. Jo, dva jsem zabil. Aha. Tak to jo. Stříbrňák. 3,24. Stříbrňák samice. 3,6. No, tak. Kaž. Ten broký proletěl. Tak to bylo jasné. Ještě něco slyším. Jo, tady ještě ta samice, už asi mám. Jo, tamhle už ji vidím. Jo, tak se mi dostávají. Taky stříbrná už. Už stala za to aspoň. 3,8. To jsme si zastříleli zase zajíce. Kam já jsem to vlastně chtěl jít, jo? Sem. Tady je zase pole nějaký koupen. Ježíš, tady je zase vřezoviště, jo. Já se pám do dálky. Jestli tady někde něco neuvidíme, ale já si myslím, že na tak velkou vzdálenost asi ta hra moc ne to. No, tady asi těžko. Toto pole je velký, jo. Musím mrknout. Ježiš, hned bych si doopravdy čichl. Musí být krásně, to musí krásně vonět. No krása. To vřes vůbec tohle? No, nevím, nezdá se, že to vypadalo jako vřes.
Ale vypadalo to jako vřez. Aha, ale co to je? Jo, vinice tady. Jo, jo. Statek. Jo, to je ta stanice. To je vinice, koukám. Dáme si trochu španělského vína. Kolik máme peněz? 48 level, ježiš, tak to jde strašně nahoru, tyhle. Za chvilku budu mít 50. A hele! Co pak toto je prasátko, že jo? Ano. Jak jinak. Další prasátko. Jo, oni jsou tady v těch... Oni jsou tady v těch vřezovištích pěkně schovaný. Tady já nemůžu nikdy to prase odhalit. Tady bude vzučet, jo. Tak co si tak... Je tady někde něco? Nějaký ten srneček. Či bystrý vlk, plk. Bystrý to vlk plk. A tam jsme ho viděli tam nahoře, takže oni, ty vlci, koukám. Škoda, že neudělali mapu z prostřední Evropu. Nějakou ještě větší, třeba na české lesy třeba mohli udělat. Počkej, máme tady nějaký. Nic tady není, koukám. Ou, cože? Aktuální score, to si děláte prdel. A je to tady nějaký buglí, koukám. S tím to nefunguje, jak by mělo, no. S tím to nefunguje, jak by mělo. A jo, mají to tady nějaký dodrba. Jo. Je tam nějaký... bug.
Koukám tady těch stanic dokola celkem dost. Budeme se podívat tady. Možná tam narazíme na vlka třeba, nevím, protože tady odsaď byly ty vlci slyšet. Něco je krásný, jestli to Španělsko opravdu takhle vypadá. A hrozný. Natrha. No fakt. Tak opravdu, tak fakt ty vlci jsou někde tady. Počkej. Tak to vypadá, že jdeme správně asi. Bude docela zajímavý. No, tak vlky říkáte, jo. Jsem sice chtěl jít tam se podívat, ale mluví, co to bude. By tady byly ty vlci. No, i když člověče, je to možný. Znělo to tady odsuď. No, tady zase nějaký bak. Je to nějaká blbost. Znělo to tady odsaď, že by ty vlci opravdu byly na takovémhle místě. Já jsem si vždycky říkal, že vlci jsou spíš ve vyšších polohách někde. Tady to vypadá, že... Já se bojím toho. No, dokud tam neuvidíme vlčí stopy, tak je to jedno. Dokud tu nebudou vlčí stopy, tak jsme v pohodě. Čiže kde jsou ještě nížiny tady? Na této mapě, kde by mohly být jeleni? Ve všech nížinách spíš. Spíš tady.
Stopy, ty vole, ne. Hej, to není možný, vlk. Ne, naštěstí ne, prase, ty vole. Fuj. Už jsem měl obavy, ty vole, že máme v zádech vlka, ty vole, no. Wow. A co to je? To vypadá na nějaký posep tady někde. To je. Zase zajíci, jo. No fakt, je tady posed. To je fakt tak ideálně pro zajíce, tady tohle. Fakt. Jo. Nic. Tak, pak ještě jedna tady. Ještě se půjdeme podívat. Čau, co jsem ulovil, no, asi 5 zajíců, nějaký muflona jsem dneska tam dal, pak kozorožce asi 4 nebo 5, tuším, kozorožců, musel bych se podat přesně do ulovků nejnovějších. Počkej, to bych se mohl podívat, počkat. Kodex, tady to mám. Tak tady to máte, zajíce, 5 zajíců, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, 6 zajíců. 6 zajíců, srnce, kozorožce, jednoho zlatýho. A celý čtvrtýho, tady kozorožec španělský, jednoho muflona a... Kozorožce, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kozorožců, jednoho muflona, jednoho srnce a 6 zajíců. Tak a viděli jsme jednoho vlka, ale... Vlka iberského, ale ten... Ten utek. A famice. To mě zrovna teď láká, měl takovou... Udělat takovou pěknou... Ještě... Ukázku, jak lovím zajíce, ale spoustu... Ti, co se dívají od začátku dneska, tak už... Můj lov zajíců viděli. Já nestřílím zajíce nějakou kulovnicí, ale... Hele, ale tamhle nějaký...
Tamhle nějaký stříbrný. Ten je zdálo. Stříbrnej, a jak jsem měl pravdu, stříbrnej. Dobře, já. Samice. Byl stříbrný, já myslel, že byl stříbrný jako tou srstí, ale koukám, že byl stříbrný i hodnocením. Teda stříbrná, teda takhle. Slyšel jsem vít vlka, ale ten vlk asi zřejmě v těchto polohách nebude. Příjemně. Pak to bude tam 2 kilometry. Kam nás to chce? Jo, to je až tady, jako jo. Dostaň se k nebezpečné zatáčce, na silnici znají Alejandřiny značky a připevní já ty čedy. To už jsem dělal, sakra. A se jsem ten úplně nedokončil. Patrně. Trochu proběhnu, ať to mám už za sebou, co to je tady. A hele, co to je? A co bude srnec? Jo. Srnec. Nebo spíš srna, to jo.
vlci zase. Ty budou tady někde, podle mě. Tady, jo, já už vím, tady už jsem vlastně byl. Tady u toho jezera, jo, jo, tady už jsem vlastně byl. Jo, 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 to potřebuji vidět. Co tady bylo? Jo, jaký zajímavé místo. Velký obchod, spousta španělských oliv, jo, to jsou olivovníky, aha. Jde na výrobu olivového oleje, ale mnozí naši farmáři své olivy konzervují a prodávají je luxusním restauracím. Do potravinového trhu jsme velkou díru neudělali, ale naše farmy mají velmi dobrou pověst ve městech, jako je Madrid a Barcelona. Asi srnec, jo. Hele, tamhle byla, no. Už utíká pryč, tak běž. Holka. Ta opa je hodně velká, koukám, tyjo. Jo, tamhle je most. To je zajímavý. To je hezká, to by stálo za fotografii, či tady nějakou pěknou udělat. Počkat. Takhle ne, já udělám nějakou pěknou, počkat. Nějakou pěknou nějaký, tak vyvážený, aby tam byla jak země, tak i... Počkat. Pěknou, krásnou, parádní fotečku. Vábení zase srnec, jo. Jsou olivovníky tam. Je hezký ten most, člověče. Vypadá moc hezky. A co je to tady? Srna zase. Ježiš.
To byl srnec, Tom. Co, utečeš, anebo se zbagla zas? Ona se zase bagla, jo, chcete říct. Jo, ona se bagla, ty vado. No to si děláte srandu. Bronzák. On byl ještě malej, no. Nebyl malinký ještě. No, tak to, to byla, toho bylo škoda. O, tady tu tady nechám, ta se bagla, no. Až teprve teď, ty asi to se to odbaglo. Koukám, že tady to bude na srnce velice bohatý. Ježíš, to je pěkný ten most tam. A bude pršet. Vypadá asi. Bude asi pršinkat. Ne, že by se to zase udřilo. Koukám, že ne. Běžíme, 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 běžíme. Ať to odsejpá. Tak další srnec, ale s tím jsem spokojený moc nebyl, protože pochopitelně. Ale ještě tady spoustu ještě míst, kde jsme ještě ani nebyli. Koukám tady, jsem ještě nebyl. Koukám tady, kdybych býval to obešel až sem, tak jsem si mohl zabrat tady stanici. No ještě tady koukám docela dost míst, kde jsme vůbec nebyli. Já zkusím přejít před ten most, třeba nás tam bude čekat něco jiného. Projdeme se na takovým krásným, krásným mostě. Ano, už jsem v jiné části mapy, koukám, už jsem... A tady je novej nějaký ten... Nějaká rozhledna zase. Tady budou zase prasátka, jak to tak vidím tam, nebo tamhle zajíci asi budou zas. Ježiš, co je to tamhle? Jelen? Pozor, pozor, pozor. Jelen. Tak to, tak tady, že by v téhle části mapy byli jeleni.
Že bychom si dneska zabili jelena. Nějakýho pořádnýho. To by nebylo špatný si na Štědrý den trefit nějakýho pěknýho jelena. No jestli tu jsou, tak by to mohla být docela zábava. Podle toho, když jsem tamhle viděl utíkat tu laň, tak patrně asi zřejmě buď se zatoulala zdaleka, nebo tady opravdu v této části jsou. Což je dobře. Ale... Je hele, srnec! Tamhle leží srnec. No teda tady... No já jsem teda dneska teda to už... To je ta samice. Tamhle leží. Samice jelena. No, tak. Já bych chtěl trefit tamhle toho. Samice jelena to pro mě nemá... Ne, hlavně neodcházejí, tyjo. Že by tady byli jeleň. A hele. Mě zase viděl, jo. Jo, tady dole je. Sakra. Pojď sem. No, on mě cítí, no. Sakra. Ten bude špatný. Krucifix, ty vole. Něco tady ještě aj chodí aj tady.
Jo, to je ta láň a... Tak ty krávo. A do pytle zrovna, on musí odejít. Jo, ono jich je tady víc, asi říkám. Sakra. Bylo jich tady, ty vado, tak celou tu dobu oni byli tady, jako jo, to mě chcete říct. Tamhle ten jelen mě zajímá. Tenhle tam mě zajímal. Jo, tak no, dali. Jo. Máme jelena. O, vy tady učíkáte dokola nás. Dostal, máme jelena. Máme i to jeleno. Hezky. Pěkně. Kilo, ty vole. tak tomu říkám pěkný teda saloň. 200 kilovej jelen. No. Tak to, že ho dneska ulovím, to na této mapě teda. Aha, do srdce, ukáž. Aha. A jo. Tak to lehl hned, teda. Tak jsem mu vzal ještě plíci jednu, koukám. No. Plíce a srdce hned. No, přátelé, na štědrý den štědrovečerní jelen. Sice je stříbrný, je to trošku škoda, že to nebyl větší obtížnost, že to nebyla sedmička nebo osmička, protože to by byl zlatý. Ale udělal taky radost, si myslím, jako. Udělal taky radost. Tak, přijmeme to. Ale toho srnce jsme nakonec nedostali, no. Jo, to jsou ty laně, které před náma utekly. Tamhle ještě jedna, ale já myslím, že tady jiný samec už myslím nebyl. Aha. Jo, to jsou samice, jenom koukám. Jo. A ještě tady jedno. Varo nevolání. Už vědí u mě.
Nejmenší trivia, jo, dvojka laň, už. Dvojka laň, tam myslím, že ta už by možná je byla v nějakou zem, stále za to. Jednička. Což se za to volali až sem, já myslel, že tady laně nejsou v této části mapy. Ale evidentně asi jo. Se tady ještě mrknu. A tady, ježiš, tady jsou zajíci, jo. Tady jsou zase zajíci. Trošku mě štve ten srnec, kterýho jsme přišli tamhle, ale... On ten srnec nevypadal, kdo ví jak dobře. To byla s bídou stříbrná, ale... asi by udělal taky radost. Tak zajíci 4 tedy jsou. Jo. 5. Prdlajs, 5 je jich. Takže dostali jsme jednoho jelena. To jsem celkem rád. Počkej, kde je ta cesta? Jo, my už jsme, aha. Když půjdeme tam tím směrem, tak kam nás to doveze? Jo, on nás dovede tady. Necháme je být. Po svýho samce chudáci přišli, takže evidentně mladí už teď nebudou. Tady, ježiš, tady ještě jeden zajíc. Nebo to je ten... Ne, to je jiný, aha. Tady jsou samice... Samice. Samec. Zase, čeče, 3 samice, 1 samec. Tak koukám, dneska se ten štědrovečerní lov teda vydařil. Co to tady bylo? To je od těch laní. Ten srnec může vědět, co krady nás nevidí. Že bychom ho dokonce dostali a jim. Ježišmarja. Maria.
Já jsem myslel, že ho zabiju na jednu ránu, ale až tady umřel. Stříbrňák, no. Já jsem si to myslel, že to nebude nic. Že to nebude lepší. No, ale taky potěšil. Kolik měl? 25 kilo na celých. No, tak dneska mám hody teda. Co se týká toho lovu. Dneska jsou to hody. Ale tamhle je posed. To vidím. A zajíci. Jo. Když tady je zajíců. Tamhle jeden vidím. Hohoho. Další. Další. Ho, kolik jich tady je? Tady ještě další. Ty brďo, hady, které je. Tady je ten, to já potřebuju, tady. Varovné bušení. Když viděl takového chlapa běžet přes polouku, tak se nedivím. Takhle je to spíš udělaný, to je spíš udělaný tady takhle na ten, no to je opravdu tady schválně udělaný na ty zajíce, už je to vidím, už to tady vidím. Tak. No, vidím, že jsem Dneska se to protáhlo opět. Takže abychom si taky samozřejmě z téhle mapy taky
Vlk? A co je to tamhle? Láň zase. Prase! A heleme se, a tamhle je další. Až tam tím směrem, jo. Takže tady někde budou vlci. To zní zajímavě. Jo, tak abych to dořekl. Vzhledem k tomu, že... abychom si taky nechali něco na příští další díl, už čtvrtou část, tak dneska se dá a dneska ještě... Dneska ještě si zajdeme do mé trofejní boudy, jdeme se kouknout, kam bysme dali toho dnešního zlatého kozorožce, kterýho jsme dneska típli z začátku hry. Takže se můžeme vrknout, můžete se aspoň kouknout, jak moc pěkně to tady mám udělaný. Já jdu i na design trošku, takže se snažím ty zvířata dávat tak nějak designově, aby se to nějakým způsobem trošku ladilo. Hlavně na tady tuto stěnu jsem nejvíc hrdý. Takže tady máme dva zlatý ty kance, jelena, který je samozřejmě taky zlatý, dvě zlatý lišky a zajíce. Tamhle nahoře to není ale polní, ale to je jiný zajíc. Ještě je zajíc prériový a zajíc křoviny, takže ty ještě další zajíci tu jsou. Tak mi se nepovádá tady. Tady mám karibu. Ten by tady sice ani nemusel vejít, ale dobře. Nechal jsem si ho tu. Jo, a tady mám toho kozorožce z minula. Samec 915, tady to máte černý na bílým, že opravdu měl 915 bodů, jak jsem o tom mluvil ze začátku, a že scházelo 95 bodů a mohl být diamant, takže opravdu bylo to opravdu kousíček. Tak, a my si tady dáme ještě toho kozorožce toho jedna, a jinak toto jsou ze včerejška ty, nebo z minula ty dva zlatí mufloni, který jsme dostali. Myslím, že je docela pěkný. Vypadají velice pěkně. Takže já si sem dám... Může bych si to kozorožce nějaký odal i sem. No, hlavně především sem. Počkat. Ne. To jsem chtěl. Jo. Tady je 808, to je z dneška. Tak. Měl 808 bodů a tamhle ten měl 915, tak aspoň vidíte, jaký je v tom rozdíl bodovej. Když se podíváte na ty jeho rohy, tak velikostně vidíte sami, jaký je v tom velký rozdíl. Jakože tady tenhle ten měl o dost větší a přitom tenhle ten je zlatý taktéž a tamhle ten je taktéž zlatý, takže mají stejné ohodnocení, akorát má tady tenhle ten o 100 víc bodů než tady tento. To je vidět v těch té délce těch rohů, že tamhle ten je měl obrovský. Jako to jsem zvědavý, jak bude vypadat diamantový kozorožec, to mě, ten bude mít tak ještě o další kousek větší ty rohy, ty vero.
mě samotného zajímá. Takže tady máme už dva kozorožce, výborně, zlatý, super. Jsem docela rád. Tak, můžeme jít zase. Ještě se můžete pohledem na ten nádherný pohled tady ještě naposledy pochochat. A tímto bych vám velice rád poděkoval za dnešní sledování dnešního štědrovečerního lovu v této zbrusunové rezervaci. Já vám ještě jednou děkuji za sledování, pokud jste vydrželi až doteď, jsem vám nesmírně vděčný a zavázaný za to, že jste vydrželi takhle dlouho. O to víc potom mě bude nějakým způsobem budu být motivovaný hrát dál a pokračovat a dělat pro vás tyhle ty streamy, takže budu rád, když se samozřejmě zase někdo z vás zastaví. Nejspíš to vypadá, že další stream bude opět na první nebo druhý svátek vánoční, uvidím ještě, ale každopádně ještě minimálně jeden nebo dva budou na Vánoce. A do Silvestra určitě ještě taky stihnu jeden, takže uvidíme. Takže rozhodně toto není ještě letos poslední stream tohoto roku, takhle myslím. Ještě se můžete rozhodně těšit na další části 70. speciálu ze hry The Hunter Call of the Wild. Takže já se s vámi pomaličko loučím, mějte se hezky, doufám, že jste měli dneska pěknější štědrý večer, doufám, že jste si ho užili ať už s rodinou, nebo samozřejmě ve společnosti takových lidí, se kterými je vám nejlíp. Doufám, že jste dostali nějakým způsobem to, co jste si přáli, a pokud ne, tak si myslím, že dostat dárek na Vánoce není to nejpřednější. Nejpřednější je strávit svátky s rodinou nebo s lidmi, kterým na vás záleží, nebo na kterých vám osobně záleží. Takže já vidím osobně svátky asi takhle. Takže připojím se samozřejmě ke gratulaci, pokud jsem to samozřejmě neudělal, co jsem neudělal. Takže všem, kteří jste dnes sledovali, vám přeju veselý Vánoce. Ať ty svátky prožijete pokud možno v klidu, v pohodě. A nestresujte se zbytečně, nemá to, myslím, vůbec žádnou cenu. No a budu se samozřejmě těšit ještě v tomto roce samozřejmě na další streamy, takže určitě nezoufejte, nekončím tímhletím. Nechci říct, že končím, protože zkrátka dobře, považoval jsem za slušnost vám poděkovat a popřát vám k Vánocům, protože přece jenom jsou to svátky klidu a míru, nebo spíš by to tak mělo být. Takže, jak jsem řekl, stres stranou, nemá to smysl. Jsou to vlastně, ty svátky trvají jenom 3 dny, tak na ty 3 dny by snad každý mohl nějaký ty zbytečný problémy hodit za hlavu a prostě užít si ty svátky. Aspoň i když člověk třeba nedostane to, co si přál, nebo vůbec něco nedostane, přesto pokud má u sebe lidi, na kterým jim záleží, tak si myslím, že je to v pořádku. A je to, myslím, to nejlepší, co vlastně o těchto svátcích můžete mít. Takže tohle to bylo všechno, takže já vám ještě jednou děkuju. Hlavně děkuju těm, kteří sledovali právě teď živě na Twitchi. Jinak pro ty, kdo nesledovali tenhle ten stream, tak samozřejmě bude pro vás záznam opět na mém YouTube kanále, takže můžete se opět těšit z poměrně za dnešek z pěkné podívané. A já si myslím, že dneska to taktéž svátečně stálo za to. Takže mějte se ještě jednou pěkně a těším se s váma u dalšího, doufám, že ještě svátečního streamu z této hry, případně z nějaké hry, kterou mám rozjetou,
kterou jsem na tomto kanále streamoval. Takže ještě jednou dobrou noc a ahoj!